další videa, co teď to je nakupování, co jsem koupila za nový rok. Do školy kupovala jsem další tašku novou a pak mám tady takový krémy, takže já vám to jenom tak nebudu jenom říkat, tak vám to rychle budu ukazovat a to. Ty krémy jsem koupila v Praze všichni a ty všem doporučuji ty krémy. Takže jenom to rychle budu jenom říkat, co to je na značku a abyste si to doporučovali a teď to všechny stály 158 korun. Ty stály, jo, ty jsou tak strašně levný, takže já vám to budu ukazovat, jo. Takže teď to je Indulona, to je na toto, vidíte. Teď to je Nivea na popáždí. Teď to je sprchový gel. Teď to je Milk, teď to doporučuji všem. Teď to je na ruce a je to Avon. A teď to je, jako voní to kafe a teď to stalo hodně peněz, nějak přes 15, že to je značkový a doporučuji to všem. Takže to je sprchový gel. Teď nám tady ukážu ty věci do školy, jo. Takže mám tu nový úkolníček, deníček, no. A je to úkolníček, já beru to. A koupili jsme ho v Praze a to. Takže mám tady to. A teď to jsem všechno koupila v Lounech teďka, no. Takže jsem si koupila, nejdřív začínáme s tím kufrem. Protože já toho mám hodně, jak to málo. Takže jsem si takže tady to mám starý klímek. Teď ty jsem si koupila nový a je jich tam 24 skovek. No, tyto jsem si koupila. Tady to je Tempery 6. Tady to jsem si koupila. Tady jsem si koupila. Tam to je jenom pidlo. Tohle a pak ubrus. Já to tam nechám musím dát. Já to nechci uvízet hned. Úplně rychle, protože tam přijde totiž návštěva a máma nemá ráda, když to tady ukazuju video. Myslím, že to praskne. Nepraskne, dobrý. Teď ten stál na 200 korun. Teď ten stál 200 korun. Jo. A to? To jsem viděla po mostích včera. Proč mi nenosíte? No, tisíce, nevím proč nenosí. A to? Ale za to člověk dal peníze. Takhle. Omlouvám se, že jsem teď přišla mé máma a můj děda. Takže teď ta taška, mám teď tu tašku, ta taška je hezký v tom. A takhle je to. A koukej, tak s ní vypadám, jo. Je to nechal. To je hezký, jako víte tam, ale myslím, že to tak nejde. A když jsem se tak strašně moc dneska večer budu mít fyziku, no a vlastivědu, takže se moc tak těším. Já vždycky takhle nechci šaškuju. Takže jsem si koupila, jako co mám ten kufr, na ten malý. A jsem si koupila ještě takové disky. A je to takový, to jsou na ty velký, takže se to musí rozhýbat a to. Já to sem takhle dávám. A jsem si koupila takový hezký penál, ten se mě nejvíc líbí, jestli na to vidíte, jo. No, jsem si ho koupila fialový. A mám to tady už vybavený, takhle. A mám to, jsem si to totiž vybavila. Takže tak. Je ten úkolníček, se jich dám do toho. Tak tady jsou nějaký zvýraznovače.
pak mám ještě velký, ale ty mám v šuplíku. Kružíčko. Barevný papíry. To si teď to smějete, my jsme nemohli najít jiný boxy, tak jsem si koupila Hello Kitty, mně se nelíbí, ale já jsem si ho koupila, protože my musíme mít tady ty boxíky. Takže jsem si musela koupit Hello Kitty. No, že tam žádný neměl, myslím si, že je tady ten. Takže to. A neříkejte si, že jsem jako bohatá, jako, ale nejsem. Ale já to vždycky si jsem teďko mám nějak přes 2000, takže jsem dostala včera jsem dostala 500 od mamky a včera jsem před týdnem jsem dostala nějak taky. Takhle, no, jako od mamky. No, takže mám to, kolik jsem vám řekla. Já se jako nepamatuju, kolik mám, protože to jsem si vám musela ukázat, že. Ale takže, jo, poslouchejte. Jo, to je spoustu. Jo. Takže, jestli se vám líbilo to video, tak ho odebírajte, sdílejte a dejte palec dolů nebo nahoru. No. Takže můžu se moc těšit u další videa, omlouvám se, že jsem nemohla natáčet, protože jsme byli na Kuba totiž a dneska, když se nudím, tak vždycky natáčím, když se nudím. Takže ahoj a dám tam nějaký písničku do toho videa a dám to nějak černobíle, to tam dám, no černobíle. A těším se u dalšího videa, protože já to jako natáčím na iPhoneu a můžu se těšit u dalšího videa a zatím ahoj. A stojí s tím tričkem, jo? Takže to, protože dneska je neděle. Ahoj.